Dámy a pánové, tohle je hodně speciální video, protože je to úplně první video, který natáčím z nového studia. Pravda, pro vás to asi jas taková změna není, ale pro mě to je změna velká, jsem v úplně jiný místnosti, v jiném prostředí a doufám, že všechno bude fungovat v pohodě a doufám, že si dnešní díl užijete. Tak jdem na to. Je sice hezký, že už konečně vyrábíme sýr, ale mrkejte na to, jak vypadá naše pole. Není to vůbec dobrý a budeme s tím muset něco dělat, protože tohle je regulérně největší plevel, který jsem tady viděl. Navíc, jak jsem se věnoval tomu sýru v tom minulém díle, tak jsem tak trošku pozapomněl zase na další věci, které tady mám. Prostě té práce je tady hodně, takže musíme taky pohrotit tady vlnu, který když se tady doběhneme podívat k našim ovcím, tak ji máme brutálně moc naskladněný tady. Takže sice hezky, že tady mají trávu, že jsme sklidili trávu, že máme hrozně trávy, to je jako bomba, super paráda, ale mrkejte na to, kolik tady máme tý vlny teďkon. Takže tady máme velký starosti na naší farmě a budeme je dneska muset primárně vyřešit. A jako první si vezmeme tady našeho fentíka. Najdeme si tady někde, jestli najdu nějakou naší vlečku. Počkej, možná budu mít někde na nějakém kamionu. Tady máme mlékárenský vůz, ten zatím můžeme odpojit a musíme najít naší vlečku. Tady máme jeden, ale já potřebuju náš oblíbenější vlek. Hej vleku, jest, tady ho máme nahoře. Nahoře v krámě, dobrý, jedeme si pro něj. Jinak ještě než ho naložím, tak bych chtěl zmínit jednu důležitou věc, který jste si možná všimli. Možná je trošku jinak webka, mám asi trošku hůř postavený pozadí, možná je tady lehce horší zvuk, možná jsou nějaký problémy s obrazovou nebo jinou kvalitou. Je to z toho důvodu, že dneska natáčím úplně poprvý v novém studiu, který ještě tak jako doděláváme a řešíme. Takže mělo by to vypadat velmi podobně, tady ten váš pohled, který se mi líbí, ale ještě to tady není připravené, není tady tolik akustický peny a tak, takže ten zvuk možná bude lehce horší, možná jsem špatně nastavil OBS, takže se to bude jak sekat, možná to bude špatná kvalita, ale pravděpodobně to i přesto vydáme, protože je to takový ten vždycky první feeling, já jsem nějaký čas nenatáčel, měl jsem hodně předtočeno, takže prostě to pravděpodobně půjde ven, pokud to nebude nějaká úplně extrémní katastrofa, což věřím, že ne, už jsem si to jako trošku vyzkoušel, takže by to mělo být v pohodě, ale kdyby náhodou byly nějaký drobný nedostatky, tak jsem vás chtěl poprosit, ať to trošku omluvíte teďkon, ať jste schovývaví, hned po tomhle videu jdu ještě točit dalšího huntra, takže prostě případně omluvte nějaký drobný nedostatky. Já tady mám naloženou každopádně už celkem velkou raketu, tý vlny mě tam nevejde, to je škoda, ale i tak mrkejte na to, kolik tý vlny tady mám připraveno. Takže teď se nám zase nějaký hadry budou vyrábět. To tady klidně takhle kidneme, tak pojď kamaráde. To je první věc, kterou jsem potřeboval udělat. Dobré. Tak, teď se budeme muset 100% postarat o naše pole s tím obilím, ale ještě předtím, než se o něj postaráme, tak bych tamhle pustil sekačku, ať to poseká prostě. Pravděpodobně bych tady mohl zapřáhnout i nějakou druhou sekačku, ale to není asi nutný. Tady to je krásně připravený ke sklizni, ta tráva je krásně vyrostlá, úplně mega nádherně připravená, podle mě i vedle by měla být. Teda, očkej, já se podívám tady na mapu, tady mrkejte ten plevel, to je prostě špatný tady ten plevel. Ale já se chci podívat tady připraveno ke sklizni, dám tady trávu. Tráva je nádherně celá připravená ke sklizni, to je bomba. Takže já si tady vezmu našeho krouníka. Spustíme ho, no a jdeme poladit nějakou trávu. Polní práce na prvním bodě, pohoda, jazz, zahájit úkol, kámo, on bude vědět. Já jsem tady chtěl udělat tu souvrat ještě. Já to ještě naučím trošku jinak, tady chlapce. Ještě to tady musíme trošku předělat, protože takhle se mi to nelíbí, on by tady nechal ty rohy. Vytvořit úkol, polní práce, souvraťové rohy, podsouvnutí. No takhle by to mělo být dobrý už. Takhle ho to necháme a dáme zahájit úkol a jsem fakt zvědavej, co se stane, ale vypadá to moc pěkně tady. Tak ukaž kamaráde, teď začneš tamhle. Doufám, že 9,5 metru je správně. A teď jako dělá co? Tady nepodsouvne. Jako pojede takhle na hulváto. Takže OK. Vypadá to dobře, ale každopádně rozměr jsem dal určitě správný, no a my se teď musíme podívat tady na naše políčko druhý, kde teda musíme trošku nechat projet plečkou. A to bych možná mohl nechat dělat borce nějakýho. To vezmeme tady toho s těma úzkýma kolama, to bude stop. Jo, my máme převrženou tu plečku ještě. Hej, budu muset narovnat, ježišmarja. Display je blokován objektem. To je jeliman, kávo, on si tady podsouvnul ten balík. A teď to neumí couvnout, ne, tady. Tak a jeď. Tak tohle úplně nevyšlo, no. Každopádně jede dál, nějak to sklidí, budeme to muset tohle vyřešit taky.
Ona dělá ty balíky, tak si s nima občas překáží, no to není úplně dobrý. Nic, jdeme se věnovat naší péči o to druhý pole ještě rychle. Tak kámo, teď přijde akce, kterou nevím, jestli zvládnu. Tak, takhle si ji tady vytlačím a pojď. Yes, to je ono. Kámo. Dopředu. Ne. Yes. Ne. Tak, dobrý. Kámo, co teď s tím? Doslova jsem v pasti. My musíme použít jinýho borce na tohle. Tohle nemůžeme zvládnout sami, počkej, kámo. Problémy s plečkou. Hele, teď už to vypadá dobře, ale... Problém vyřešen, nádhera, tak ukaž. Vezmeme tady toho klidně. Tady teď můžeme takhle chytit. Můžeme to klidně napojit, tohle. Výbordelně. Klidně to tady takhle zase odstraním. Tak to. Tak, díky moc. A teď tohle můžeme napojit. Tak pojď, kamaráde. Nice. To je Mončo, a podle mě tady budeme moc poslat borce, který to prostě udělá. Ukaž to, počkej. Rozložíme to. No dej to tady dohromady, kamaráde, no. Ukaž to. Tak pojď. Jo. To vypadá dobře. Tak, bonus výnosu a tady. Počkej. Kámo, on to doméne to. Level částečný, to bude muset projet ještě jednou, nebo co? Kámo, tohle pole jsem hodně pokazil. Hodně jsem to pokazil. Tohle nebude dobrý. Ono je možný, že to budu muset přejet ještě jednou. Jasný, tady to je málo, já to budu muset přejet ještě jednou, kámo. To prostě nedokáže zvládnout. A teď tady co zase? Co tady máš zase za problém? Ty rohy jsou blbý. Ty rohy očividně nedělám dobře. Vylož si to tady. Tak já ti tady takhle pomůžu, kamaráde. A teď by to mělo jít už. Tak pojď, rozjeď to. No ale každopádně teda ta souvrať tady není úplně dobrá na tady toho borce. Ty balíky mu prostě překáže, hází mu to do toho trošku vidle. On potom podle mě až bude jezdit, jak to bude lepší. Ale teď je hrozně často blokovaný objektem. A tamhle ten frajer, tím to bude muset přejet podle mě minimálně dvakrát. Tak ty budeš tady teď. Jo, pozor, tak ten se s tím vůbec nepáře. Tento nomé projel tady frajer, to se mi líbí. Takhle se mi to líbí, tam už to nemusíš dělat, kámo. Tam už to nemusíš dělat, ale skliď to tady. Já se jdu tady na to rovnou podívat, tamhle ten borec ten nemá problém teďkon výjimečně. Ale rozhodně to tady není teďkon nastavený dobře, takže to budeme muset nějak upravit, ale máme problém tady s tímhle. Že je tady prostě částečný plevel pořád. A já si myslím, že reálně ono už to nedokáže normálně se toho zbavit, že to budu muset postříkat nějakýma pesticidama nebo něčím takovým. Protože to regulérně podle mě nedokáže ta plečka opravit. Já budu muset koupit nějaký pesticid podle mě. Palety. Tak herbicid. Podle mě to normálně budu muset postříkat herbicidem. Já koupím. Já jeden koupím a zkusíme to prostě vyřešit takhle. Tak pojď, kamaráde. Jdeš do práce, chlapče. Jdeš do práce a tentokrát nebudeš hnojit. A já si myslím, že já můžu udělat to, že normálně ten zbytek tady toho hnojiva, který tady mám, tak můžu vylejt zpátky tady do toho našeho sila. Yes, ičkem. Kámo, můžu to vyprázdnit, tak to je bomba. Doufám, že se tam všechno vejde. Protože já tady do toho teď naložím právě ten herbicid, který tam budu chtít vylejt, kterým, jak doufám, se zbavím všeho toho plevele. Tak ukaž to, kamaráde. Ukaž to, jak to tady funguje. Můžeme to nabrat? Yes. To je vončo. Naber to úplně všechno. 2100 litrů. To nám bude stačit určitě. 2000 litrů jenom. Budeme to muset akorát někde potom vylejt, no. Uvidíme, jestli to půjde. Aby mohlo fungovat takhle. Jdeme na to, takhle by to mohlo být v pohodě. Tak pojď, kámo. Uvidíme, co se stane. Teď by to podle mě mělo zvládnout udělat úplně všechno. Když se podívám na mapu, kámo, proč je tam hnědej ten plevel? Ukaž to, jeď. Plevel a tady. Yes! Nice, není tady plevel, kámo, ale je to tady takhle jasný. Je to tady takhle hnědý, jakože uvadlej plevel. No ale ten výnos bude malej, prostě jsem to podělal tady to pole, no. Ono není pohnojený ani to pole pořádně. Já ho rovnou pohnojím ještě potom. Trošku mi to mrzí tady to pole, že jsem to nezvládl. Prostě jsem se tak moc zaměřil na sír, že jsem tady ty sojáče fakt jako zkazil, no. Ale nedá se nic dělat. Tak, tohle tady takhle uklidíme. Vezmu si tamhle naší oblíbenou vlečku a půjdeme pozbírat ty balíky té trávy, který tamhle borec udělal. Ať to už začneme trošku uklízet. Tak, dobrý, paráda, tady to ještě máme. Takže tady to já si teď s dovolením vezmu. S dovolením to sklidím. A teď budu doufat, že se nám to vleze do toho našeho sila právě na to hnojivo, že by tam mohly být dva produkty. Jestli ne, tak to budu muset nějak odstranit prostě tohle.
Uvidíme. Uvidíme, co se tady stane. No, to tam nemůžu dát. Tak musel mít silo i na ty herbicidy, no. Tak co s tím teďkon? By zajímalo, jestli do tohohle já můžu dát i něco jiného než hnojivo. A nebo to prostě udělám jinak, kámo. Tady mě žádný herbicidy vůbec nevadí. A normálně všechny vystříkám tady. A jeden borče. Nedá se nic dělat, prostě tady vyprázíme totálně herbicidy. Všechny je tady vyprášíme a uvidíme, no. Uvidíme, snad to tady nezničí prostě trávu nebo něco, ale nemělo by. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nice, máme to úplně prázdný. Tak rozhodně, úplně 100% existuje daleko inteligentnější způsob, než to vyprázdnit tímhletím způsobem. Vy mi ho určitě napíšete do komentářů, ale prostě já jsem tady nad tím nechtěl nějak sáhodlouze přemýšlet. Možná kdybych koupil ještě jedno tamhleto silo, že by tam šly ty herbicidy dát, rozhodně to teda nejde kombinovat, to už víme, ale každopádně já už si to pohlídám, abych je úplně nepotřeboval. Takže si to tady teďkon pěkně naložím, takhle, krásná práce, tekuté hnojivo, a jdeme to nechat přejet tekutým hnojivem, uvidíme, jestli to pomůže. Já si myslím, že by trochu mohlo, tohle by nám mohlo stačit hlavně s tím hnojivem, doufám. Tak já tady už takhle zatočím, možná tady někde. Takhle by to mělo být úplně ready, podle mě, tak to. Co? Si myslím, že je hodně dobrý, tak pojď kamaráde. Co? Co, borče, hnojí se to? Kaž to, když takhle pustím. Jo, no mé to hnojí. Norma je to hnojí, kamaráde, tak jeď, jeď bomby, frajere, to je ono. Tak, tady ten borec dojíždí, tak konečně si vezmu tady naší vlečku. Ty kráso, to je zase prostě... Ten sýr, ten mi dal. Počkej, tady někde, moment. Tady máme našeho vlečáka. Překlikneme si tam rozhodně na velký balíky. Což znamená, že Europaleta, 240 a jdeme na to. To bude pěkné, to bude pěkné. 1, 2. Mrkejte na to, kolik je tady těch balíků. Já si jako troufnu říct, že tentokrát už jsme na nějakou dobu fakt vyřešili problém s trávou, protože těch balíků budeme mít fakt hodně. Tady máme skoro plnou první vlečku a to není ani čtvrtina toho, co tady máme. A myslím si, že máme i nějakou zásobu uskladněnou u nás tady v tom skladu na ty balíky, takže to by mělo být taky v pohodě. A měli bychom té trávy mít fakt hodně. Pravděpodobně příští celou sklizeň zkusím sklidit jakoby trávu samostatnou, abych ji mohl potom dát vysušit a měl jsem seno. Že to prostě nebudu balíkovat, ale budeme to sbírat rovnou do senážního vozu. Tak, pojď kamaráde, vezmeme to třeba takhle tudy, je to úplně jedno. Tohle to je hezký, když je tady prostě tolik, hele, teď to vemu takhle tady, tu lineu. Oh, nice, tohle vyšlo hezky. To je krásný, paráda. Že tady ty dva, kdyby se tam vešly, bylo by to fajn. Tak pojď. Jeden. A druhý borec, krásný, další plná vlečka. Támhle dokončil práci borec. Takže já si ho tady vezmu a zkusím ho to nechat rovnou pohnojit znova. Že si myslím, že by to možná mohlo fungovat. Level tam sice pořád je, ale je uvadlej, ale bohužel tím, že jsem to postříkal tím herbicidem, tak už tam ten plevel podle mě zabere prostě nějaký místo, tady to je vidět. A prostě mi trošku sníží celý ten bonus tomu výnosu, ale já to ještě jednou pohnojím, prostě to nějak maximalizujem a musím si to příště ohlídat daleko líp. Možná, že to teďko nepůjde, jo? Že to musíme nechat povyrůst, uvidíme. Uvidíme, zkusíme a uvidíme. Jo, borec pojede znova, hele. Borec pojede druhý kolo, tak pojď. Frajere, ukáž. Ale to už jede to stejný. Ne, to nebude fungovat, to nebude fungovat, to nebudeme dělat. To bychom to museli nechat podle mě povyrůst do další fáze, takže teď to necháme bejt a jdeme se věnovat tady naší trávě. Nice. Další vlečka plná. Krása. Krása. Další vlečka. Podle mě ještě naplníme jednu. Takže zásoba trávy, kterou máme v balících, je absolutně neskutečná a mělo by to být všechno úplně ready, kdybych tady nenaboural. Mrkejte na to, kolik tam těch balíků teďkon máme. A to je červené, což znamená, že teoreticky tenhle... Že teoreticky tenhle ten rok můžeme očekávat ještě další sklizeň. OK, jestli se tady vymotám teda někdy. Nice. Teoreticky tady ten rok teda můžeme očekávat ještě další sklizeň trávy.
Což znamená, že ty trávy budeme mít fakt hodně. A tímhle tím to máme vyřešený. Možná jako nadělám slámu v příští sklizni, ať prostě máme vyřešenou i slámu a nemusíme vůbec řešit krávy, na který jsme se mimochodem dneska ještě vůbec nestihli podívat a to už natáčím přes hodinu. No, tak já mám všechnu trávu vyzbíranou, takže bych se zrovna na ty krávy mohl podívat, jak to s nima vypadá, jak na tom jsou. Počkej, ovce jsou jak na tom? Puberta, reprodukce OK, reprodukce OK, tady máme reprodukci, v ovčíně 1 a tady ty borci, ty jsou v pohodě, OK. Ovčín 2 je v pohodě a ovčína na kolik má ovcí? 250, tak pozor. Tady těch 15, 375 musíme dát pryč. 375, všech 15, díky moc, dobrý den. Tak, tím pádem jsme ready, ovce jsou zařízený, podívám se ještě na ty skleníky. Jestli jim tam funguje ta automatické doplňování, jasný. Někdo mi tady radil, že když zmačknu CTRL I, že se to vyloží, ale to fakt nefunguje, kámo. To prostě nefunguje. Prostě dostat tady z toho kamionu vodu, to je fakt regulérní, brutální problém. Se kterým si tak trošku nevím rady, ale tady to půjde rychle, protože tady té vody to spotřebuje fakt hodně. Mám tady nějaký kameny, mám tam 57 000 kamene. Tady už to vypadá velmi dobře. Tady to vypadá vlastně, že by mělo finišovat, že je konec. Takže já konečně můžu taky lehce zrychlit čas. A můžeme tady taky trošku něco udělat jiného než tu trávu. Tady by mělo být konec. Krása tady dokončil práci, tak Y mi to tady vylož. Můžeš jet pryč konečně. Ty asi budeš potřebovat lehký servis, kámo, podle mě. Nevypadáš úplně ready, ale tak nebudu řešit. Tady posbíráme ještě ty zbytky té trávy. S tím sýrem možná bude problém, že máme málo mlíka, takže se nám nebude vyrábět tolik síra, ale na to si když tak chviličku počkáme. A tohle se mi tam určitě nevejde. To může jet vyložit rovnou hned tady, dokud jsem tady blízko. O, nice, bez bouračky. Krása, tak pojď. Poslední lajnička tady. Já tady zase budu muset pustit ty borce, který to tady zválcujou a zlepší ten výnos. A nebo se na to pro tentokrát vykašlu, to je možná reálnější, protože trávy teď máme dostatek a nechám to na mé virus bez toho válcování. Když mám ty válce dva, mohl bych tady dva borce poslat, ale už to teď nechci tady řešit, tady to pole. Je to fakt strašně velký, strašně zdlouhavý. Věnoval jsem tomu už dneska hodně času a chci řešit něco jiného. Takže tady to pole už prostě necháme ladem, počkáme, až tady vyroste tráva, nějaký základ tady prostě je, aby to vyrostlo. Tý trávy máme fakt hromady, takže to nepotřebuji úplně řešit. Tohle to rovnou vysypu nebo vyložím tamhle do toho fermentačního sila našeho, ať to tam je. A spíš se teď zkusím zaměřit na tu výrobu toho síra, ať tam trošku něco převezeme, ať vylejeme tu vodu. Tak, tohle by mohlo zblajznout celý, podle mě. Yes. Tady chybí voda a to vypadá velmi nadějně tohle, že už velmi brzo podle mě tady vodu vyčerpáme celou. Hele, jak to bere. Tak co máš kameny? Už nemáš kameny. Kámo, musíme doložit kameny ještě. Klasická věc, prostě kameny. Kameny, prostě další problém. No nic, jdeme jednu žíci tady naložit. Když tak nad tím přemýšlím, tak ono by možná stačilo využít tady ten malej, tady tu malou cisterničku na to mlíko, že prostě přijedeme takhle sem. Naložíme tady, já toho mlíka stejně nemám tolik, podle mě ho mám fakt maličko. Kolik ho máme? Mléko 2000 litrů, takže to by se sem mělo vejít úplně jako, úplně mega v pohodě. Zkusíme ho takhle naložit, 2000 litrů. Převezu ho prostě tady a nebudu to vůbec řešit, že jo. Dám ho takhle sem tady, tak tady ho vyložíme. Mléko a nemusím ani vyprazňovat tamhle tu cisternu, kterou máme tam u toho zlatého důlu, nemá to vůbec smysl, protože toho mlíka máme fakt málo. A sýr se tady vyrábí, OK, ještě by mě zajímalo, jestli můžu dát vyrábět i něco jiného tady. Mně by se líbilo dělat i tu čokoládu, ty krásu, to by bylo pěkný, ale na to potřebuje cukr, cukrovou třtinu, celou technologii na cukrovou třtinu, což je jako teoreticky další záminka pro to udělat nějaký nový biznísek, aby jsme měli cukr, mohli dělat čokoládu a bylo to zase zajímavý, ale... Na to si počkám až do příště, pro dnešek už to bude všechno. Vím, že dnešní díl byl takový hodně náročný na to, že jsme tady dělali takové relativně nudné věci, ale bylo to prostě potřeba. Minule jsme se fakt zaměřovali na ten sýr, chtěl jsem to dokázat, což se povedlo. No a v příštím díle možná pravděpodobně zkusíme rozjet nějakou novou technologii. Sklidíme tady asi ty sojový boby, ať nějaký máme. Určitě se povinuju tomu nějak i za kamerou. No a uvidíme, co se nám zase povede do příštího dílu vymyslet. Každopádně pro dnešek to bude všechno. Mega moc díky za zhlédnutí, pokud se vám dnešní video líbilo, určitě dejte like. Pokud ještě nemáte odběr, určitě to napravte. Ty odběry aktuálně pořád stoupají, takže si to extrémně vážím. Mějte se fajn. No a vidíme se třeba u dalšího dílu z Farming Simulátoru. Čau.